Ticho, neřete. Tady. Ticho, Gustíček tady není. Ticho. Tak natáčej. Jo, natáčej. Kristián je ten nejmenší a Gustíček je ještě jeden. Můžu mít jenom dotaz? My jsme nemůžou, máš na čas. Ne, už ne. Jo, tak to nestíhají. teď to tam. Pro ty dva malí, tady je napsaný Kristián, Gustíček, Ivanka, Máťo a tady Pro každého jeden. A máme tam ještě jednou kuka navíc, tak ho můžete postrašit, kdo se má dělat. Neboj. Tady. Neboj. Dobrý den, večer. Vemte si ho, tady je ten Kristián. Čertujeme si ho. My začneme klukama a přátelé třeba mezi tím rozdejká, jo. Tak Kristiánkem, jestli můžeme začít. Kristiánkem začneme, tak jo. Mám tady napsané zlobí maminku. Ano. A něco o plínkáře. Ano, má furt plínky, bude mu skoro 5. Ale zase jinak je hodnej. Jo. No, to vypadá, že je hodný. Ale čerte, vemte ho, on nosí furt plínky, on zlobí. Ale to přejde. a on umí básničku, prej. Řekneš jim básničku? Tak šup, řekni, stoupni si, neboj. No tak si tady stoupni a řekni jim to. Šup, no zpívej. Budeš zpívat? No tak zpívej. Mikuláš. No zpívej, šup. No, to zpívej, no. No se zpívej. Oni tě odnesou, když nebudeš zpívat. Tak chceš ty rolničky. Tak zpívej rolničky. No zpívej. Ne, no tak, ale tak asi za rok, veď. Koukám, že to vlastně půjde. Ale někdo to třeba zvládne za tebe. Neboj. Ale. Tak. Gustíček je pod stolem. On je schovaný, Gustík, no. Ten je pod stolem. A už vykupuje. Gustíčku! Mám tady napsáno, že tě to baví ve školce. No, jsi šikovnej. Hezky maluješ. Vylez! Tablet nějak často. Jo. Furt je na něm. Já jim dám, jo. Asi jo. Můžem si odnést tablet tvůj. Co říkáš? Asi blbý, vej. Si dám do pytle, A řekneš nám něco? Asi ne. Tak. Co Ivanka? Ivanka už nám něco poví, třeba tady mám co? Že pomáháš mamince, jsi šikovná. Akorát se ta škola moc nebaví, veď. No. Ale zaspívej, Ivanko, jakou si Jo, aspoň ty. Ale umíš něco? Jo. No, umí. Letí vločka, má veliká očka, letí sníh, jedem na saní. Hezký. Zastavíme sněhuláka, letí vločka. Krásná, tak já tady pro tebe něco mám. Vy máte ještě něco? No jeho odneste, on dělá fréra, když ty neslaví. Ne, ty neslaví. Ne. Ale vlastničku třeba umí. Já nevím. Řekneš jim nějakou, Máťo. Tak jim Tak ho řekni. tam tečete, on dá do toho pytle, ne? Co pro to nevejde. pustíka, ale že Máš Gustíčku. Vylezeš ven, máš tady dárky. okej. No, vem si to. To je lepší než tablet, hele. Fakt? Pust to. On nebyl. No tak to necháme tady bokem. Jo. Tak Třeba já se tady pak- mám pro Kristiána v tom No vem případě, si to. ten se nebojí, Řekni vej. děkuju. Řekni děkuju, Kristiánku, šup. Necháme Gusti. Taky ještě. Jo, děkujem. No snad. Ty pinky, jo, Kristiáne. Nebudeš, veď? No, vidíš, no, to půjde. To je i pro Máťu, pro Ivanku. No, Tak Máťa. Ještě tam je někdo schovaný pod stolem, že jo? Jo. Jdeme si to od čerta? To čerta. asi ne, ale. Děláte si s nima fotku? Táhni ruku, je to tvoje. Čup. Já tě nekousnu, pojď. Vem si to. Díváte, já vás vyfotím. Pojď, pojď. Jdete si vyfotit. Jenom vyfotit, šup. Pojď tak ne. Neboj. Tady si stoupni.
Tady pojď k Mikulášovi, neboj. Tady stůj. Drž se, má to drž ho. Řekněte si. Hotovo. Mě to není vidět.